Tak odpověď na otázku, jestli má cenu používat spreje na čištění turba. Já si úplně nedokážu představit, co tím, co tím ten výrobce nebo ten, kdo to vymyslel, jako myslel, protože na tom turbu se maximálně dá čistit to naklápení těch lopatek, o kterých jsme minule hovořili. Ale jak by to mělo fungovat, to si upřímně nedokážu představit, protože aby se ten sprej dostal k těm lopatkám který by měl údajně vyčistit, tak musí projít celým motorem, to znamená projít celým spalovacím motorem toho procesu, nebo tím spalovacím procesem. Pak musí projít tady tím svodovým potrubím, který je rozpálený a pak se teprve dostane do té turbokomory toho dmychadla výfukový, aby se dostal k těm klapkám. Takže upřímně si nedokážu představit, co by ten sprej musel vydržet za teploty a pak ještě má něco jakoby čistit. Jo? Takže v jakém stavu přijde na to místo, kde má něco čistit, to, to si myslím, že je nesmysl. A když jsme se tady setkali s turbama, o kterých ty majitele tvrdili, že takový sprej použili, tak jediný, k čeho o tím dosáhli, je, že ty klapky ještě víc zalepily a prakticky byly neopravitelné. Museli jsme, museli jsme to naklápení pak vyměnit takhle za nový. Takže za mě je to technický nesmysl a funguje, co vím, že funguje, je určitě sprej na nějaký klapky, které jsou na vzduchové části, na ty motorové klapky vepředu, to ještě ano, protože tam samozřejmě se to stříká do sacího traktu, kde ještě ten vzduch čistý ještě je před motorem, ale to, co potom vyjde z motoru, že by mělo něco vyčistit, tak to si myslím, že je nesmysl.